Čau ves, ahoj! Na začátek to shrnu do tří úplně rychlých i jednoduchých bodů. Film, na který dneska uslyšíte, uvidíte recenzi, úplně mění styl a směr celého MCU, Marvel Univerza. Řezačka od začátku do konce. Mráz mi běhal po zádech hned v prvních minutách. Důstojný pohřeb pro naši hrdinku. Dnešní recenze rozhodně musí být na film Black Widow. Malý info pro vás, který jste film ještě neviděli. Nenechte si zkazit iluze od těch rádoby obrovských filmových fanoušků skrývajících se za svým nickem na ČSFD. Běžte do kina, udělejte si názor sami a potom se vraťte k téhle recenzi, protože já se bohužel nedokážu vyhnout spoilerům. Jdeme na to! Film Black Widow měl premiéru tady u nás v Česku asi 7. července, tuším. Já jsem byl 9., vždycky jsem měl zafixovaný na těch plakátech July 9, že jo, 9, prostě tak říkám, 9. je premiéra, skupujeme lístky a mazáme prostě do kina. Dojeli jsme si do Pardubic do Cinema City a nelituju toho? Jednak to bylo pohodlný, jednak to bylo strašně fajn, obrovská obrazovka a obrovský cool kelímek. Tyhle ty kelímky v kině mají vlastně před každým takovým lepším filmem, že jo? A Black Widow se do toho rozhodně řadí. Já musím říct, že pro mě už vůbec jenom to, že jsem usednul do toho kina a čekal na Marvelovský film, byl vlastně takový jako orgasmus, protože vemte si, že Black Widow měla být už před rokem, kvůli covidu prostě nebyla, nebyl ani žádný jiný Marvel film, koukali jsme na seriály, dobrý, fajn. Nicméně tohle bylo úplně u něčem jiným. Nejvíc mě dostalo, že to začínalo vlastně dětstvím Black Widow, nebo Nataši, že jo? Tenkrát ještě Nataši. Kapku zmatený to bylo, ale ukázalo nám to její minulost. Samozřejmě minulost, která nemá s komiksama nic společného. Zkrátka MCU si vytvořilo svoji Black Widow prostě tak, jak jim to přišlo nejvhodnější a nejlepší a těch komiksů už se to tolik jako nedrží. Mně to nevadí, já jsem komiksy v životě nečet, já se držím výhradně těch filmů a na nich si ujíždím a dost možná půjdu na tu Black Widow ještě jednou. Ne, sakra, ať nepředbíhám. Rodina, kterou tam vlastně hned na začátku uvidíme, je malá Nataša, v té době bylo asi 12, řekněme, její sestra Jelena, její otec, který byl vlastně agentem a byl Red Guardianem, k těm postavám se samozřejmě ještě dostanu, a matce Melině. Tyhle ty čtyři nám byly představeny na začátku, plus tam byl ten vlastně hlavní záporák, generál Drakov. Už v tu chvíli, kdy začaly titulky, mimochodem, je to první Marvel film z MCU, který má i open credits. Nemá vlastně jenom jako závěreční titulky, jo, ale prostě normálně regulárně Marvel uvádí, jo, Black Widow, prostě šup. A vlastně to vůbec nebylo na škodu, protože během těch titulků se v různých záběrech vlastně ukázala ta minulost té Černé vdovy, ukázal se ten její trénink, ukázal se vlastně ta její operace, kterou musela jako špionka podstoupit, i to, jak ona potom sama odstraňovala cíle a jako mazec. A už v tu chvíli, kdy vlastně k těm titulkům začala hrát jako dost krutá hudba, vlastně jako cover od Nirvány. No, kdybyste chtěli, tak si k tomuhle mýmu vyprávění, já to nebudu pouštět pod video, protože by mi to mohli zablokovat autorský práva, ale v popisku videa máte odkaz přímo na ty open credits a můžete se na ně podívat a rozhodně mi dáte za pravdu, že v tuhle chvíli mě to v kině zarazilo do sedačky a řekl jsem si, bacha, tohle nebude prdel. Kouknul jsem se jenom takhle na Nikču vedle sebe a ona jako koukala, zavírala oči a úplně jsem viděl, jak si říká, já jsem tady v tom kyně špatně. Nebyla, vůbec jsme tam nebyli špatně, ano. Následující scény byly poměrně masakrózní, protože film vlastně přináší akci od začátku až do konce. Pořád se tam jenom řežou, ale řežou se jako bravurně, jo, a říkám si, to, co všechno ona jako vydrží, ta Nataša, já jsem si předevčírem skřípnul prst do skříně a málem jsem umřel, jako jo. Ale ona! To je prostě, to je mazec, to je masakr. Asi nejvíc by se hodilo říct, že příběh Black Widow je zasazený mezi události Civil War, občanský války, a Infinity War. Což znamená, že v tuhle chvíli Natasha utíká před spravedlností v uvozovkách, utíká před tím
ministrem, který chce jako zajmout a hlídat, že jo. Utíká docela statečně, k tomu jí pomáhá agent Shieldu, ten se jmenuje tuším Rick, ale tím, že to není až tak záživná postava, tak mě tam vlastně jako vůbec nějak nenatchnul, asi ani nevadil, nevím. K téhle postavě už se ve svý jako recenzi vracet nebudu. Ovšem postava, ke který se budu zatraceně dlouho ještě vracet, tak je Taskmaster. Taskmaster, já ho znám vlastně ze třech různých variant teď už. Z filmu Black Widow, ze hry Avengers na Xboxu a jako figurku. K figurkám bývá samozřejmě časopis a v něm se dočtete, co a jak ten Taskmaster umí a to, že toho umí dost. On vlastně dokonale kopíruje jako bojový umění svých protivníků, dokonale skopíroval Hawkeye, teď už i tu Black Widow, Black Panthera, jo? Ale to podle komiksů. Samozřejmě je to muž, je to agent vycvičený prostě přímo pro tyhle ty speciální jako mise, ale v tomhle filmu je to pojatý trošku jinak, což se dozvíme až vlastně úplně na konci. Na řadu přichází Jelena Belová, Belovová, sestra Black Widow. I ona je vlastně vycvičena tréninkem na Black Widow, takže celý film Black Widow, celý ten název dostává v tuhle chvíli úplně jiný rozměr, protože my zjišťujeme, že těch černých vdov je strašně moc. U Jeleny se zastavím, protože úplně v původním plánu bylo, že na její casting bude obsazená Emma Watson. Hermiona Grangerová by prostě a jednoduše přesedlala do Marvelu. Nestalo se tak, roli získala 25letá Florence Pugh a já jsem teda jako naprosto unešenej. Jednak na 25 let takovýhle herecký schopnosti, co ona tam vlastně předvede v tom filmu, to je jako fakt brutus. A jednak má hodně top dubbing. Dabuje jí Nikola Votočková, je to naprosto skvělý, ale musím teda přiznat, že když mluvili jako MOčko, jo, mimo obraz, tak jsem kolikrát jako měl problém poznat, jestli mluví Natasha anebo Jelena. A to z toho důvodu, že Jitka Moučková, Black Widow, a právě Nikola Votočková mají jako dost podobný hlas, což jsem zjistil až právě u tohohle filmu. Jelena celkově v tom filmu byla jako opravdu dobrá, i dobrá jako agentka, dobrá v bojových uměních, celkově hodně hezky stvárněná postava. Ale co se mi fakt líbilo, jo, že těma svejma schopnostma, byť někdo říká, že jo, pro mě nepředčila tu Black Widow. Vážně ne. Chvílema dobře, nějakým způsobem se snažila jí zastínit, ale pořád si ten film držel to, že ta Natasha je hlavní postava a přes ní vlak prostě nejede. Ať už byla jakákoliv Melina, ať už byl jakýkoliv Red Guardian, vždycky prostě ta top strop byla Widow. Takže tak. Hlavní takovou zápletkou filmu bylo najít rudou komnatu, ve které byly právě vycvičený černý vdovy, tu zničit a spolu s ní generála Drakeova, který ji jakoby vede a který ty vdovy stvořil a o kterým si Natasha myslela, že už ho dávno zabila. Což jsme zjistili, že není pravda. K tomu, aby probudili z toho snu ty černý vdovy, tak potřebují takový jako sérum, takový červený ampulky to jsou. A vlastně film se vůbec nesere s tím vysvětlovat, co to je za sérum. Ale stačí, že víš, že prostě tohle jim takhle práskneš před očima a ono je to najednou úplně probere. Malinký nedostatek trošičku. V celý Black Widow nejsou odkazy vyloženě na žádný jiný Marvel filmy. Možná až na konci na Infinity War a možná v potitulkové scéně na Endgame. Ale k potitulkové scéně se samozřejmě dostaneme. Něco málo k záporákovi. Myslel jsem si, že hlavním záporákem celého filmu bude právě Taskmaster. Nicméně skoro bych řekl, že ne. Taskmaster je totiž vlastně jenom prostředníkem, bojovým agentem právě generála Drakeova, který je jakože hodně zmrt. Dobře, tenhle výraz jsem možná trošku přehnal, co se týče kultivovanosti na mém YouTube kanále. Nicméně rozhodně jsem to nepřehnal v tom, jaký on opravdu je, a taky jsem to nepřehnal z toho důvodu, že celý film Black Widow nemá rating, ale já když jsem jako v tom kině byl a vlastně jsem to jako viděl, zažil, já bych tomu klidně těch 15+, možná i 18+ dal. Chápu, samozřejmě je to taktika dostat tyhle ty lidi jako, nebo i teenagery, že jo, do kina, protože na tom právě Black Widow bude stát,
Ale je to opravdu brutus. Je to brutální, je to úplně jiný než jakýkoliv předchozí Marvel film. Trošičku je to laděný, ale možná jenom ze začátku, do Winter Soldiera. Návratu prvního Avengera, Kapitána Ameriky. Jo? Dvojka. Postavy. Jednou z hlavních postav byl Red Guardian. Alexej tak a tak. Jeho stvárnil herec David Harbour a byť ho stvárnil asi jako dobře, tak celkem ve výsledku ta postava tam byla tak šíleně na přesdržku, vlastně mi tam vadil. Ano, postaral se o velkou spoustu vtipů, byla vlastně kompletní komedie, byla postavená na něm, to jako jo, ale když člověk zjistí, že on vlastně vůbec nic neumí, že on je vlastně úplná lopata a že jako kromě keců mu nejde fakt nic, tak v tu chvíli ti ta postava začne vadit. Takže tohle byl takový jediný jako nedostateček. Nicméně vyrovnala ho jeho v uvozovkách manželka, Melina. Melina byla jakoby máma Nataši. Proč jakoby? Protože oni v životě rodina nebyli. Nataša je z jiný rodiny, její maminka i otec jsou samozřejmě mrtví. Ten Drakeov jí unes právě proto, aby z ní nakonec vychoval vdovu. No a aby tomu prostě bylo co nejvíc to nakloněný, tak se řadil nebo dal dohromady jednu jako fiktivní rodinu, možná víc, že jo? A v ní právě Nataša vyrůstala. Takže takhle, to byly dva agenti, kteří pracovali přímo pro Drakeova a jenom ty dvě holky byly jako do těch rodiny jako nastrčený. Jestli se chápem teda. Nicméně tahle máma, tahle Melina, je v komiksech svině. Ona vlastně je výhradně záporačkou pro Black Widow. A v tomhle filmu se to na malej okamžik ukázalo. Jednak je geniálně obsazená. Herečka Rachel Weisz je opravdu geniální a mám jí strašně rád, ale pro tenhle film byl možná lehce špatně zvolený dubbing. Dabuje jí Bára Munzarová. Báru Munzarovou mám taky strašně rád a moc se mi líbí její dubbing Hledá se Dory, Hledá se Nemo, jo? Přímo Dory vlastně dabuje. Ale k Rachel Weisz mi prostě nějak v tuhle chvíli jako nesedla. V jednu chvíli, kdy se jako ta rodina sešla prostě pohromadě a řešili prostě plán, kdy, jak najdou a napadnou tu rudou komnatu, tak ta Melina řekla Nataše, promiň, už jsem zavolala Drakeova, bude tady každou chvíli. V tu chvíli se to muselo řešit. No a vyřešilo se to, že jo, jenomže to zjistíte až prostě po hodně dlouhý době. Nejdřív vám film z týhletý Meliny udělá prostě tu záporačku a říkáš si, ou, dobře, tak to má být. Dostane se ona, ta Melina, jako až k Drakeovovi, že jo, řekne mu prostě, jo, tak jsme je dostali, že jo, akorát já mám tamhle v chlívku prasa, tam se někdo musí starat, tak co teď, že jo. No a on to prokoukne, takhle poťuká na hlavu a z ní zmizí digitální maska a pod ní je Black Widow. V tuhle chvíli už bych řekl, že jakoby začíná konec. To je takový jako začátek konce před tou vrcholovou řezačkou. Nicméně ano, ten konec je kapku dlouhej. Vracíme se tam ve flashbackích k tomu, jak vlastně se stalo to, že se Melina s Black Widow jako vyměnili, že se nasadili ty digitální masky a tak. Furt vlastně zkoumáme, proč ten Drakeov tenkrát neumřel a proč to vlastně zabilo jeho dceru. No a když Black Widow jako nad tím začne strašně zoufat, že jako jeho dceru zabít nechtěla, tak v tu chvíli Drakeov nastoupí k Taskmasterovi a řekne, ukaž se mu. Taskmaster sundá helmu a pod ní znetvořená dcera Drakeova. Takže v tuhle chvíli získáváme jakoby další variantu Taskmastera, protože Taskmaster je ve finále Antonie Drakeovová. Jako zajímavý. V životě by to asi nikdo nečekal. A už vůbec bych nečekal, že ji bude hrát Olga Kurylenko. Ano, pokud se teď podíváte do obsazení, tak nikde Olgu Kurylenku nenajdete. Což je strašně super vlastně, jo, protože každý by se pak pídil po tom, co ona tam vlastně hraje, že jo, Bond Girl, tak co ona tam může hrát. A pak zjistí, že ona celou dobu je ten nejluxusnější záporák, který ho si mohli jako hodně vychutnat. Možná, že ještě víc, než si ho vychutnali. Nicméně, protože film je hodně feministický, i režisérka ho režírovala, že jo, jako žena, a dokonce Scarlett Johansson o tom řekla, že je to film o ženách, které pomáhají ženám. Čili se stalo to, že Black Widow dala týhletý Antony vlastně jakoby šanci
nechtěla jí zabít jako Taskmastera, prostě jí chtěla vysvobodit, což se jí taky nakonec povedlo. Zabila pouze jejího otce. Zabila ho tím, že na jeho vesmírný stanici, vesmírný lodi, nechala prostě celou tu stanici jako vybouchnout. Tam jsme chvilku měli i takový pokus o obětování Jeleny, že se jako sama chtěla obětovat, aby zničila toho Drakeova. Nakonec jako přežila, což je super a dost nám to otevírá dveře k dalším věcem. Jakmile sundali vesmírnou stanici, dopadli na zem, tak v tu chvíli se k tomu místu začala sjíždět kolonie ministerstva a Black Widow zřejmě byla zajatá. Ovšem, skončilo to pouze pohledem, jak se Black Widow prostě kouká, co se děje, a jednou pšu, o 2 týdny později. A přišla si s blondětejma vlasama, jak už ji známe z Infinity War. Co se stalo mezi tím? Jestli je tam 2 týdny mydlila a potom jako utekla, nechala se obarvit? Možná. To už se můžeme jenom domýšlet. To nám film bohužel nevysvětlí. A film nevysvětlí ani svoji potitulkovou scénu. Potitulková scéna začíná pohledem na hrob Nataši Romanov a k němu přichází její sestra Jelena. Je to poměrně jako hustá scéna, protože v tu chvíli vám to jako dojde, že Tony Stark v Endgameu ten pohřeb měl a Black Widow vlastně ne a teď ho jakoby tady symbolicky má. Je to moc hezký. Skoro až na slzičku. Nicméně, jakmile začne slzet sama Jelena, tak se za ní ozve záporačka z Falcona a Winter Soldiera. Valentína! Takhle by se teda měla jmenovat a zřejmě by se měla objevit v následujícím seriálu. A to proto, že právě Jeleně řekne, mám tady fotku chlápka, který zavinil smrt Nataši. Pomstíš jí? Ukáže jí Hokajel. No a v tuhle chvíli je to diskutabilní. Já mám za to, že z Jeleny se aspoň na malou chvíli stane záporačka pro celý seriál Hokaj. Jaký názor na to máte vy? To už mi pište do komentářů, napište mi taky, jestli jste film viděli, jestli jsem něco vynechal, jestli vám něco nebylo jasný a tak dále a tak dále. Budu se těšit taky na vaše lajky a pokud ještě nemáte, tak i odběr. V tuhle chvíli vycházejí na mém kanále videa nová série vlastně, teoreticky může to být nová série, pokud vy tomu budete fandit. Hádej, kdo jsem z Marvelu. Už ve středu se můžete těšit na druhý díl. Mějte se pěkně, čau, ezahoj!